Příjemný silvestrovský večer všem divákům Boskovické televize. Vážení přátelé, odkud odinut než na Silvestra v Boskovicích z letního kina. Jsme rádi, že opět několik set diváků přijalo pozvání sem na naše tradiční promítání silvestrovských pohádek. Já bych vám chtěl poděkovat za vše, co jste pro město a ve městě v roce 2013 udělali, a do toho nového roku, který nám za několik hodin začne odbíjet, tak vám přeji hodně zdraví, štěstí, spokojenosti a ať se vám splní, když ne všechny, tak alespoň většina vašich přání. Poprosím techniky, aby zasly. Ti, co mají na starost o město, aby se pustili do práce. Vám všem krásný večer, krásnou silvestrovskou noc a šťastný rok 2014. Mějte se krásně. Já bych rád touto cestou všem poděkoval za přízeň, kterou mají vůči kulturním zařízením města Boskovice, ale hlavně bych rád popřál všem, ať se jim daří v novém roce a aby byli stále těmi spokojenými návštěvníky všech akcí kulturních zařízení města Boskovice. Pro Boskovickou televizi z letního silvestrovského kina Boskovicích Oldřich Kovář.